Služby města Velké Pavlovice se rozhodly využít mrazivého počasí, které v posledních několika dnech v Jihomoravském kraji panuje, a vytvořili led na hřišti za kostelem. Z nápadu se radují děti i jejich rodiče. Ledová plocha je přístupná každý den i večer, a to zcela zdarma. Jak dlouho to je? Já si myslím, že ten jak možná rok 2003-2004 se domnívám, že se bylo první ledování. A kdo to tenkrát vymyslel, to nevím. Buď to bylo vedení města, anebo možná chlapi, co dělají ve službách města. A jaké na to máte zatím ohlasy? No výborné. Ono to má hodně výhod. Za první je to bezpečné, za druhé je blízko restaurace. A je to ve středu města, že jo, nemusí se nikdy jezdit daleko, takže to je bezesporu výhoda. A jsou tady lavečky vlastně, co tady všechno ostane, takže tady se nemusí skoro nic chystat, kromě té ledové plochy. A jak se ta ledová plocha chystá, jaká příprava tomu předchází? Zamete se to od listí, aby tady nebylo listí a nějaký hrubý nepořádek. Pak to hasiči postříkají vodou zhruba 3 až 5 kubíkama. Ono jak to natuhne, tak pak chlapi většinou ze služeb města už následujících za 3-4 hodinky najíždí s traktorem, za kterým mají takovou kubíkovou nádrž a tím to vlastně uhlazují. Letos jsme to dělali při -5, dřív jsme to dělávali spíš při -7, ale nevadilo to, že to bylo při -5. Bylo to úplně v pohodě. My jsme s naší kamerou na hřiště dorazili v odpoledních hodinách, kdy bylo plné dětí. Ty neskrývali nadšení z toho, že se po školním vyučování mohou vyřádit na bruslích. Jo, tak je to dobrý nápad, že už je to tady prostě víc roku a je to dobrý. Jo, tak jako mě se tady líbí, jako já jsem sice z jiné dědiny, ale někdy jsem si zajedu za brusly. A bruslíte rádi? Jo. Ano. Jo. A bruslíte sportovně, ne, nebo jenom tak pro radost? No, jenom pro radost. Pro radost. Co vlastně říkáš na to, že tady ta ledová plocha je? Myslíš, že to je dobrý nápad? Mhm, mně se to líbí. Hoky, já se zeptám, chodíte sem bruslit pravidelně? Každý rok semka chodíme, když je tady led. A jak se vám to líbí, jak se vám tu bruslí? Dobře. Je to tady zábavný, když je prostě ledová plocha, může se tady bruslit a hokej hrát. No, je to dobrý nápad, třeba po škole, že sem chodí děti. Co říkáte na ten nápad, že tady vedení obce udělalo tu ledovou plochu? Tak já si myslím, že je to úžasná věc, hlavně pro děti, teda aby neseděli u těch počítačů a u mobilu, takže za mě úplně super, jako. I jako za matku, jo. A chodíte sem každou zimu? Každou zimu, každou. Vedení města dostalo nabídku ke koupi mobilní ledové plochy, ovšem nevyužili. Proč se tak rozhodli, nám vysvětlil místostarosta Petr Hasil. Tady jsou finanční náklady vlastně jako mzdy chlapů. Dá se říct, že voda, když tu bereme ze studně, takže ani voda ne. A co se týká ledové plochy, tak jsme měli nějaké nabídky, bo ještě jsou, ale to je řádově v milionech se pohybujeme. A to se pohybujeme akorát za postavení, za to, že to koupíme, za pořizovací cena. A potom jsou ještě náklady na energie, tam jsou docela vysoké. Nebavím se teda o plastové ploše, bavím se o ledové ploše.